A byl jsi ve VIPu teďka na Letné, na Spartě. Byl jsem ve VIPce, já už chodím jenom do VIPky. A jaký to tam bylo? Soucítí a dává mě najest. Bylo to hezký, docela do sídla tam měli, člověče. Jo? Myslím, že je docela dobrý, jo? Ale... Ale neboj, zase to nebylo žádný jako super jídlo drahý, žádný stejky, dali mu kokosku. Ne, jako je to tak, že oni třeba mě pouštívají a jdu dřív, že jsem jako pohublej a tak. Ale to se nestává jenom na Spartě, to teďka mám jako skoro všude. Nicméně, já jsem hlavně rád, že ta liga jako je něčím zajímavá, vyrovnaná, bohužel i o tu záchranu. Mám z toho radost, že to je tak vyrovnaný, že se probrali i Teplice, Pardubice, Zlín, každý občas jednou vyhraje. Teď je důležité, abychom hlavně vyhráli aspoň třeba ještě my dvakrát, to je jako jasný, ale já chci, ať je to vyrovnaný. Proto mě i mrzí, že ta Plzeň je už na 7 bodech. Je to o tom, že oni ty šance neproměňují a je to docela dost, nicméně nevzdávám to, jako co se týče, že by tam Plzeň k ním neměla být přiřazená, protože tu chci, ať je to vyrovnaný, ať to baví nás všechny, budou chodit na to lidi, snad už se probere i ten nahoře, protože to není možný, jaká je kosa, jo? Teď se probral, teď nám tady svítí sluníčko. Ne, už je zima, je jak svině, rozumíš, já jsem 2 měsíce byl v Karibiku, jo, chodil jsem si tam koupat pěkně a byla pohoda, tady je kosa jak svině. Takže doufám, že i to počasí se trošičku umoudří a bude lepší a že nás to prostě jako všechny bude víc bavit, i o tu záchranu. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.